Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou J3 a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Slyším. Přečti a napiš budeme číst tenhle ten článek a k tomu ještě budete tady dopisovat ty věty. Článek si připravíme, nebojte, ubíhat nám to nebude. Budeme číst společně. A pozor, tady to musíme přečíst dohromady. Tak se nadechneme a čteme. U stolu je ota a Jola. Další věta. Ota jí. Chleba se salámem. Zase dohromady. Má i. Ementál a jablko. Klidně můžete říct tady sír. Ota pije džus. Jola je malá. Jí přesnídávku a piškoty. Jola Pije mléko. Tak přečetli jsme si celý článek. Nyní vás poprosím, abyste si video přerušili. Ještě jednou nebo dvakrát článek přečetli a pozor. Ano, zkuste doplnit ty věty k těm obrázkům. Podle přečteného textu. Práce máte dost, takže prosím přerušte video, zase se vraťte, porovnáme řešení a ještě tu máme interaktivní cvičení. Výborně, děkuji. Takže si ještě jednou společně přečteme ten článek. Jsou tady věty, takže na začátku věty se vždycky nadechněte, aby nám ten dech vydržel až do konce věty. Nádech. U stolu je ota a jola. Výdech. Nádech. Ota jí chleba se salámem. A nádech. Má i ementál a jablko. Zase nádech. Ota pije džus. Jola je malá. Jí přesní dávku a piškoty. Jola pije mléko. Takže jsme si ještě jednou přečetli celý článek. No a nyní se podíváme, jak to bylo s tím psaním. Takže řešení. Tak, na obrázcích je. Chlapec a dívka. Podíváme se do článku. Hned v první větě je napsáno: U stolu je ota a jola. Takže toto je chlapec, toto je chlapecké jméno. Takže jste doplnili větu: To je ota. Dodržovali jste mezery. Mezi slovy a klidně jste si obtáhli ještě tečku na konci věty. Toto je dívčí jméno, toto je dívka, takže jste doplnili, to je Jola. Zase dodržovali jste mezery a tečka na konci věty. Máte to tak? Výborně. No a nyní si prověříme, co si pamatujete z toho textu. Takže se dívejte do vlastních učebnic, na první cvičení a přečtěte. Ano, je to zde napsáno. Ota pije mléko. Je to pravda? Palec nahoru nebo dolů? Palec dolů. Ota pije džus, Jola pije mléko. Tak jedeme dál. Přečtěte. Palec. Zase dolů. Zase to bylo obráceně. Ota pije džus, ne Jola. Hmm, podívejte se. Přečtěte. Přečtěte. Jestli je to pravda, vidím palce dolů. Co tam bylo za chybu? Uhum. Otají chleba, ne rohlík se salámem. Další. Tak tam někdo jí tohleto. A jestli to je pravda? Tentokrát vidím palce nahoru, týkalo se to joli a ta opravdu jí přesní dávku a piškoty. Mhm. Je to pravda? Ano, je to pravda. U stolu opravdu sedí, nebo je ota a jola tohle je o kom. Podívejte se do článku. Je to pravda? Není. Týkalo se to o ty. Má i emmental a jablko, ne koláč. Takže palec dolů. Jak je to s touhle větou? Ta je pravdivá. Jola je malá. Výborně, pamatovali si. Agátka nás chválí. Takže já si myslím, že jsme velice důkladně prošli první cvičení.